Vítám vás u dnešního dílu v sérii Nepohnutelní. Téma tohle videa je, co Bůh dělá, když jsi v rozpálené peci. Minulé jsme skončili ve chvíli, kdy babylonský král si nechal postavit 27 metrů vysokou zlatou sochu sebe sama a vyžadoval, aby se před ní lidé klaněli. Tři židovští muži to odmítli, protože jejich úctu si zasloužil jenom Bůh. Nabukadnezar se na ty tři židovské správce rozuřil. S tváří skřivenou hněvem ihned poručil, ať rozpálí tu pec 7x více, než se obvykle rozpalovala. K čemu je tohle dobré? Vždyť lidské tělo upálíte i v normálním ohni. Není zapotřebí to rozpálit 7x víc. To je zbytečně přehnané. Proč to dělá? Můžeme jenom odhadovat. Možná se Nabukadnezar tajně obával, že židovský bůh by jim mohl opravdu pomoci, a tak si to chtěl radši pojistit. Víte, když někdo přehnaně reaguje, a může to být v práci, ve škole, na ulici, když někdo takhle reaguje na tvoji víru, musíš si uvědomit, že čím extrémnější reakci má, tím větší nejistota v něm je. Čím větší nejistota, tím větší zloba. Lidé, kteří jsou si jistí ve své víře, se netrápí tím, čemu věříš ty. Tvá víra pro mě není hrozbou, ani mě nespochybňuje, protože jsem si svojí vírou jistý. Když ale lidé mají vnitřní pochybnosti, když zápasí se svojí vinou, se svým svědomím nebo minulostí, tak si často můžou vylít svůj hněv na tobě. To není kvůli tobě, je to kvůli jejich nitru. Král potom udatným bojovníkům ze svého vojska přikázal, aby ty tři židovské správce svázali a byli uvrženi do rozpálené ohnivé pece. Cože? Opravdu? To už fakt přeháněl. Ty provazy byly úplně zbytečné, když je chtěli hodit do ohnivé pece. Protože ale králův rozkaz byl tak prudký a ta pec byla neobyčejně rozpálená, ony udatné vojáky usmrtil žár ohně zaživa. Jejda. A potom se stalo několik věcí, které Bůh způsobil. Když je budeš znát, tak se můžeš zhluboka nadechnout, i když čelíš ohnivé peci ve svém životě. Když se ti zdá, že se topíš, když na sobě cítíš enormní tlak, co v tu chvíli Bůh udělá, když mu důvěřuješ? Když procházíme ohněm, ale důvěřujeme Bohu, pak je v tom ohni Bůh s námi. Což je veliká úleva. Nejsme v tom sami. Boží přítomnost je s námi. Bůh znovu a znovu slibuje, že jeho přítomnost od nás neodstoupí, když mu důvěřujeme. Král Nabukadnezar se náhle zhrozil a poděšeně vstal. Copak jsme doprostřed ohně neuvrhli trojici svázaných mužů? Hle, vidím čtveřici mužů rozvázaných. Jak si chodí uprostřed ohně, nemají žádné zranění a vzhled toho čtvrtého připomíná nějakého syna Bohu. Tahle scéna způsobila, že nejmocnější muž světa vyskočil a v údivu se běžel k peci podívat. Ten čtvrtý v peci vypadal jako nějaký boží syn. Tato fráze byla tehdy používána pro anděly. To, když chtěli popsat nějakou bytost, která není lidská, ale nadzemská. Nebyl to ale nějaký boží syn, ale ten boží syn. Byl to Ježíš. Ježíš se procházel v tom ohni s nimi. A on slíbil, že půjde ohněm i s tebou. On slíbil, že tě nikdy neopustí a nikdy se tě nezřekne. Jedny z posledních slov, které Ježíš na zemi řekl, byly v Matouši 28:20 a já jsem s vámi až do konce tohoto světa. V Izajáši 43, který jsme zmiňovali minule, toto praví tvůj Bůh, neboj se, půjdeš-li přes vody, já budu s tebou. Půjdeš-li přes řeky, nestrhne tě proud. Půjdeš-li ohněm, nezhoříš, plamen tě nepopálí. Když půjdeš řekami těžkostí, tak se neutopíš. Když půjdeš ohněm zkoušek, nespálí tě to, protože já jsem Bůh, tvůj Bůh. Za druhé, když Bohu věříš v rozpálené peci, tak on spálí všechno, co tě spoutává. Když vyšli z ohně, tak se všichni kolem nich shromáždili, aby viděli ty muže, kterým oheň neublížil. Ani vlasy na hlavě neměli ožehlé, ani na pláštích nebylo nic znát a nebyli ani cítit ohněm. Jediná věc, která zhořela, byla pouta, kterými je lidé svázali. Mám na vás otázku. Co svazuje tebe? Co tě omezuje v tom, abys byla taková, jakou tě Bůh stvořil? Jaká pouta potřebuje Bůh spálit ve tvém životě?
Když tím projdeš, tak tě oheň nespálí. Nepoznamená, nedotkne se tě, ale spálí jenom to, co tě spoutává. Říká se, že z utrpení nikdy nevyjdeš stejný. Náš charakter je ve výhni zkoušek prověřován. Izajáš 48:10 píše, přetavil jsem tě, ne však jako stříbro, pročistil jsem tě v tavící peci utrpení. V životě neprocházíme opravdovou ohnivou pecí, ale všichni mnohokrát a mnohokrát procházíme ohněm utrpení. V tom ohni tě Bůh pročišťuje. Když vzácné kovy v sobě mají nečistoty, tak 100% čisté zlato a stříbro získá zlatník tak, že je roztopí v kadlubu nad ohněm. A když z vrchu vybírá nečistoty, tak pozná, že je to 100% čisté podle toho, že vidí obraz své tváře na hladině roztaveného kovu. Když Bůh čistí tvůj život, tak proto, aby z něj odešla nečistota. Pak tvůj život odráží jeho tvář, pak si podobný Ježíši. Ten čistý kov tvého života potom odráží tvář svého spasitele. Za třetí, když Bohu důvěřujeme i v ohnivé peci, tak nám to dá novou svobodu. Vyjdeme z toho svobodní, protože už nemáme pouta. Bible i život jsou plné svědectví, jak lidé v tomto světě tě chtějí získat a zotročit. Bůh ale dokáže tyto problémy použít, aby tě osvobodil. Od závislostí na názorech druhých lidí, od očekávání druhých a od mnoha dalšího. V Žalmu 66:12 je napsané, nechal si nám lidi jezdit po hlavě, prošli jsme ohněm i vodou, ale vyvedl si nás do svobody. Bůh chce, aby si byl svobodný. Ježíš říká, poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Bůh tě stvořil tak, aby ses nebál názoru druhých lidí. Nebo toho, že tě třeba nedocení. Když se na tebe někdo škaredě podívá, tak nemusíš z toho mít zkažený celý den. Možná máš ale obavy z toho, co si o tobě lidi myslí, když jsi křesťan. Jak o tobě mluví za tvými zády. Nemusíš se bát toho, když tě někteří lidi nemají rádi. Nepotřebuješ jejich povolení k tomu, aby si byl šťastný. Pokud ti ale na názoru druhých lidí záleží tak moc, že chceš, aby si byl oblíbený u všech, že bys kvůli tomu zapřel i svoji víru v Ježíše, tak tě možná Bůh provede ohněm. V tom ohni potom bude s tebou. Vyjdeš z něho svobodný a pak už se nemusíš trápit tím, co si o tobě druzí myslí. Pro tebe má být nejdůležitější, co si o tobě myslí jenom jeden. Bůh. Pokud tě Bůh miluje a pokud dokážeš milovat sám sebe, tak ti lidé mohou těžko srazit. Praktický tip na závěr. Ve výhni utrpení jsme pročišťováni. Náš charakter, naše hodnoty a naše závislosti. Ten oheň zkoušky má moc spálit tvoje pouta. Pokud tě něco omezuje, strach z lidí, snaha zalíbit se všem, obava, co si o tobě pomyslí druzí lidé, to všechno může v té peci zhořet. Je k tomu ale potřeba jedné věci. Víra a oddanost Bohu. On pak v tom ohni bude s tebou. Drž se jej. Počítej s ním ve všech situacích. Neztrácej hlavu a očekávej, že jeho blízkost ti dá sílu. Nevzdávej to. Pokud máte nějakou takovou zkušenost, jak Bůh byl s váma v takových zkouškách a těžkostech a vyšli jste svobodní, když budete mít odvahu, napište to do komentářů pod tím videem. Může to být povzbuzením pro druhé lidi. Tak dneska je to všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak ho prosím komentujte, lajkujte, sdílejte, ať se takhle dostane k co nejvíce lidem. Další díl můžete sledovat ve středu na YouTube a Facebooku AC Valašsko a na Instagramu Církev pro region. V příštím dílu se budeme věnovat otázce důvěřovat Bohu, když jsem v rozpálené peci. Mějte se dobře. Zatím.